Tip 1. Zkoušej nové věci a sbírej zkušenosti. Tvůj pracovní pohovor může být za rok i za několik let, ale i teď už můžeš dělat spoustu věcí. Začni tím, že si vyzkoušíš něco nového. Můžeš dobrovolničit, najít si nějakého nového koníčka, přihlásit se na nějakou akci nebo i třeba na projekt. I v zahraničí. Zkus si najít něco o výměnách mládežech nebo o tréninku a získat mezinárodní zkušenost. Jednoduše řekni ano. Proč? Každá zkušenost ti přináší možnost naučit se něco nového, potkat někoho, kdo ti pak může dát nějaký tip nebo dokonce tě spojit s budoucím zaměstnavatelem. A to nejdůležitější, udělá tvůj životopis bohatší a pestřejší. Tip 2. Pečuj o svoji digitální stopu. Jsi online? Proč se vůbec ptáme? Všichni jsme online. Ale nicméně, co se ti teď může zdát v pořádku, může být v budoucnu důvodem, proč práci nedostaneš. Zní to nudně, ale když něco zveřejňuješ, mysli na to, jak to bude vypadat v daleké budoucnosti. Na tu fotku nebo na to video. Jak se na to bude dívat tvůj potenciální zaměstnavatel. Zajímá tě, jaká je tvá digitální stopa teď? Zkus se vygooglit nebo zkus tvé jméno dát do ChatGPT. Poznej své silné stránky. Když se připravuješ na pohovor, je důležité znát své silné stránky. Je to důležité jak při hledání správné pracovní pozice, tak při pracovním pohovoru. Ale znát své silné stránky je těžké. Proto je důležité zkoušet nové věci a zjistit, co tě baví a v čem se zlepšuješ. Například, máš dyslexii a psaní ti zabere více času. Ale dyslexie neovlivňuje schopnost komunikace a ty můžeš být skvělým komunikátorem. Představ si to jako svou výhodu a hledej příležitosti zlepšit své komunikační schopnosti. Později můžeš hledat práci, při které je komunikace klíčová. ADHD mluvit můžeš, ale nemusíš. Máš ADHD, dyslexii, dysgrafii. Ty víš, co to znamená a naučil jsi se nějaké strategie, jak s tím fungovat. Bohužel, ale existují zaměstnavatelé, kteří to nechápou. Diskutovat o tom může být těžké, ale pokud cítíš, že to je pro tebe důležité, můžeš to během pohovoru zmínit. Můžeš zkusit vysvětlit, co to znamená a co dělá, jak se si naučil s tím pracovat. Například, pokud máš ADHD, můžeš poukázat na to, že máš rád změny a že ti vyhovuje flexibilita při práci. Nicméně, pokud se s tím necítíš v pohodě, tak nemusíš svůj stav odhalovat. Někteří zaměstnavatelé stále bohužel mají negativní stereotypy a tak si pamatuj, to rozhodnutí je na tobě. Pokud jsi připraven nebo připravená mluvit o tom, že máš ADHD, dyslexii, dysgrafii, prezentuj to jako přednost. Proč? Naučila se z různé strategie, které ti pomohly se s tím vyrovnat. A tyto strategie a schopnost učení můžeš prezentovat jako výhodu. Například, některé studie ukazují, že lidé s dyslexií mohou být kreativnější, což je super schopnost v mnoha oblastech. Také studie dokazují, že dyslektici mohou být dobrými řešiteli problému, což je také velké plus. Jen to s přemýšlením, zejména pokud máš například ADHD. Ano, pracovní pohovor je důležitý, ale nepřežeň to s přemýšlením o tom, jaké to bude.